Když dovolíte, já bych předal slovo Evě Bajtalanové, naší sportovkyni. Krásný dobrý večer i ode mě. Jak už říkal pan starosta Král, tak tématem mojí volební kampaně je hlavně sport, protože jsem se od mládí a vlastně i do dnešní doby věnovala krasobruslení, dříve jako závodník, nyní jako trenér a rozhodčí, takže k tomu sportu mám opravdu blízko. A určitě bych se ráda podívala na to, jak jsou rozdělovány třeba dotace pro mládežnický sport, aby tam nedocházelo k... Omlouvám se. Aby tam nedocházelo k nějakému klientelistickému rozdělování dotací a podobně. Znepokojuje mě i fotbalová akademie, která byla odebraná v Mladé Boleslavi, takže témat je určitě hodně, tak s chutí do práce.